Vážený pane místopředsedo, pane ministře, dámy a pánové, zaprvé bych chtěl teda říct, byť jsem teďka první přišel na řadu až po 3,5 hodinách, že po 2 letech vidím konečně v obličeje vaše, že už nenosíme ty roušky, tak si myslím, že to je i příjemnější, jestli se na sebe smějeme nebo se mračíme. A ano, a za to ocenění může pan ministr zdravotnictví, jak se tady k tomu přihlásil, tak můžeme mu zatleskat. Není zač. Takže tolik takový nevšední úvod. No, já bych chtěl navázat na to, co už tady v zásadě bylo řečeno. Já jsem hrozně rád, že v zásadě tady na tomhle tom příkladu se ukazuje, že ty věci na sebe mohou navazovat a že to není tak, jak to občas by mohlo rétoricky vypadat, že ta nová vláda všecko, co bylo za té předchozí a co schvalovala ta předchozí většina, tak že to všechno musí překopat. Tady to na to navazuje, jakkoliv předtím to bylo ve spojení s covidem, tak tady těch 30% a pokračování v té navýšené, v tom navýšeném poměru těch 30% osvobození těch bezúplatných příjmů vlastně vztahuje na tu novou oblast, která se týká Ukrajiny. Zároveň si myslím, že vzhledem k tomu, že se jedná o daně, že si to zaslouží nějakou debatu. Já osobně budu hlasovat pro tu zkrácenou dobu těch 12 dnů. My si ještě o tom poradíme na klubu, předpokládám, že to schválíme. Myslím si, že k žádnému dalšímu odsunu tudíž jakoby nedojde. Jde o to, jestli to bude za 12 dnů na další schůzi nebo dnes. Myslím si, že vzhledem k tomu, že bude o daňové přiznání za rok 2022, tak ten čas si to sebou vezme a nic my tím nezdržíme. Naopak, já si dokonce myslím, že tím, že my to budeme projednávat a opakovaně se to sem bude vracet, bude to na rozpočtovém výboru, bude to ve druhém, ve třetím čtení, tak my tím na to téma vlastně ještě víc nasvítíme a možná, že tím třeba vyprovokujeme ještě větší pomoc, než kdybychom to dneska tady odhlasovali vlastně jedním hlasováním. A tím, že to je nekonfliktní, tak všichni víme, že když je něco nekonfliktní, tak to v zásadě nikoho nezajímá, jde se dál. Takhle se to sem bude vracet dvakrát a možná, že tím vyprovokujeme, pozitivně motivujeme i někoho, aby se k té pomoci přidal. Mám k tomu jeden dotaz, možná mi pan ministr řekne, že úplně hloupý, nevím, ale zaregistroval jsem takovou debatu na mailu, nejsem v úplném detailu, tak se takhle radši na to zeptám, aby to zaznělo i na mikrofon, jakým způsobem to bude třeba s dary, které lidi posílali přímo na ukrajinskou ambasádu, jestli to tam spadá nebo ne. Vím, že jsem už tady z někoho zachytil, jsme se o tom bavili na chodbě. Přijde mi to vzhledem k tomu, že celá řada podporovatelů posílala ty peníze i tam, nebo zejména tam, a patří to mezi top 3, bych řekl, top 3 instituce, které nazbíraly největší částky, tak si myslím, že to může být, že by mělo zaznít ta odpověď, jestli tam spadá nebo ne. Prosím, neberte to jako hloupou otázku, ale jako dotaz, který zazněl v éteru. A teďka, jestli mi pan předsedající dovolí v určité velkorysosti jedno upřesnění toho, co tady řekl pan ministr v tom předchozím tématu, zaberu 90 vteřin, ten zbytek, já jsem se už nahlásil na interpelaci na pana ministra, pokud jde o tu Sberbank, nemám přednostní právo, takže jsem nemohl reagovat, ale mám jedno upřesnění, které by bylo dobré, aby zaznělo na mikrofon, aby nebyli ti lidé mystifikováni, pokud jde o těch 100 a 200 tisíc euro, ten ekvivalent těch pojištěných částek, tak u těch advokátů a notářů tam nejde o to, že oni, když to nenahlásí do té banky, kdo je majitelem těch peněz, tak je to ještě horší, než pan minister řekl, protože pak v tom případě na všechny částky na tom účtu toho advokáta nebo notáře je těch 100 tisíc. V momentě, kdy to nahlásí, tak vlastně každý klient má těch 100-200 tisíc.
Těch 200 tisíc, o kterých my se tady bavíme, to je řešené v jiné části toho zákona a týká se to takových těch mimořádných situací, kdy já bych tady vyjmenoval 3-4 prodej nemovitosti, tudíž tam to bude spadat, protože většinou je to prodej nemovitosti, ale je to rozvod, je to dědictví, pojištění, ale je to třeba i vyplacení náhrady za škodu spáchanou trestnou činností. To znamená, to jsou ty případy, ten zbytek, já nebudu tady zneužívat té velkorysosti a dám interpelaci, protože si myslím, že to ty lidi zajímá, je potřeba jenom říct, že ti lidi neovlivní, kde má ten notář a advokát ty své účty, konec konců starostové, primátoři a hejtmani, tam mají dohromady asi 5 miliard jejich města a kraje a já konzistentně s tím, jako se zastávám těch advokátů, notářů, tak se zastávám i jich bez ohledu na to, za jakou jsou tam stranu. Připomínám, že Sberbank koupila Volksbank rakouskou, takže ono to není tak úplně snadný. Děkuju. Děkuji.